Dobrý den, přátelé, ahoj, já jsem Honza a vítám zase na kanále u dalšího videa z herní série Bankrot, kde hrajeme za tým West Ham United, který před sezónou zbankrotoval a jeho cílem je v této sezóně se zachránit v Premier League. I přesto, že musel propustit tak do zhruba 90% svých hráčů, musel nabrat mladé talenty z akademie a volné hráče a snaží se o záchranu. V minulých dílech nám to nabralo celé obrátky, přišly nějaké výhry a ten spodek tabulky se začíná hodně srovnávat, takže není vůbec zdaleka nic rozhodnuto. My jsme se už přesunuli do února, to znamená, už jsme za polovinou sezóny a bankrot se tak pomalinku blíží ke svému konci. No, jestli bude úspěšný, uvidíme. Nicméně dneska se to dozvíme jenom trošku. Protože dneska nás čeká hlavně Evropská liga a čeká nás zápas s Brightonem. To je jeden z týmů, který jsme už v té první polovině sezóny dokázali porazit a věřte mi, těch týmů bylo hodně málo, asi dva. Takže cítím šanci. Nicméně dneska nás čeká Evropská liga. Paradoxně, když se nám v lize nedaří a jsme poslední, což se dalo čekat, nebo předposlední, teď si nejsem jistý, tak v Evropské lize se nám daří, postoupili jsme z druhého místa a to jenom kvůli skóre. Jsme neskončili první do 16. finále Evropské ligy a dneska budeme hrát dvojzápas s Malmé. No a do toho nám vkročí právě zápas s Brightonem, abychom nevypadli úplně z tempa. Takže se do dnešního dílu vrhneme. Ještě než to uděláme, tak bych chtěl poděkovat Habimu 13, který si upgradeoval své členství do Skyboxu dokonce. Takže Habi, moc děkuju za podporu. Vítej mezi členy Skyboxu, mezi tou úplnou elitou mého kanálu. Jsem moc rád, že jste to udělal. Doufám, že to užiješ. Pokud se vám video bude líbit, nezapomeňte dát like samozřejmě. Taky odběr mého kanálu. Jsme už kousíček o 4000 odběratelů, tak prosím, dejte odběr, pokud to nemáte. Je to drobnost, pro mě to velká podpora. Povolte si oznámení, ať víte, že vychází nové díly, pak vám nic neuteče, to platí i pro permanentkáře, ať víte, že vám vyšel díl s přednostním přístupem, tak je docela důležitý. Sledujte mě na Instagramu, taky samozřejmě pište komentáře, to je taky podstatný. No a pokud byste chtěli zvolit i finanční formu podpory, můžete zakoupit permanentku na můj kanál, nebo můžete využít dole pod videem slevový kód a koupit si teď v akci s 50% slevou žvíkačky Speedgum plus je 40% sleva ode mě a využít tady ty Black Friday akce a zároveň mě taky trošku podpořit. No a já bych chtěl poděkovat všem členům mého kanálu a teď jmenovitě nábrzo se všem těm, kteří jsou buď to ve Skyboxu přímo, anebo i ve VIP loži. A vlastně všem členům mého kanálu, nicméně jmenovitě těm, kteří jsou v těch vyšších úrovních členství. Strašně moc vám děkuju. Tak přátelé, jak už jsem říkal, dneska nás čeká primárně Evropská liga, ale nakoukneme částečně i do ligy, dáme si tam jeden zápas, trošku si vrazím od toho náročného programu, který jsme měli v minulých dílech. Tady jenom úplně drobné shrnutí z toho, co se dělo v minulém díle. Opět jsme dostali s Arsenálem nálož, to asi nikomu neuniklo, potom prvním zápase, kdy Arsenál vyhrál 9-2, tak nám ukázal, že ta kvalita tady těch týmů je fakt někde jinde, porazil nás 6-0, ale zásadní překvapení byla výhra nad Newcastlem, který jsme porazili 2-1, získali jsme tak 3 body. Vidíte, že v poslední zápase se nám docela daří, máme tady i výhru s Wolverhamptonem, prohra s Evertonem, Watford neřeším, to byl pohár, ale tady ten měsíc byl hodně slušný. V celém měsíci jsme prohráli jenom jedinkrát s Bournemouthem, což byl bohužel ten nejzásadnější zápas, ale jinak jsme docela vyhrávali. No a dneska nás právě čeká Brighton, ještě po porážce se Southamptonem, to byl zápas, který jsme si ani neškrtli, ale čeká nás dneska Malmö tedy a čeká nás Brighton. Potom už v příštím díle se přesuneme, uvidíme, kolik nám ještě zabere Evropská liga, ta nám tu kariéru může trošku prodloužit, ale ta Evropská liga je jenom takový bonus navíc, že hrajeme Evropskou ligu s týmem, který bankrotoval, abychom to měli třeba pro porovnání, jaký je opravdu rozdíl mezi anglickou Premier League, kde tápeme, a mezi evropskýma klubama. No a tím začneme, taky tím skončíme a v meziprostoru si dáme mega důležitý zápas s Brightonem. Jak dobře víte, Evropská liga nemá fakt žádný vliv tady na tu kariéru, ať dopadne jakkoliv, je to prostě jenom bonus, který tady máme. No a tady už vidíte tabulku, že v tabulce se nacházíme na 19. místě, konečně jsme se teď odpoutali od toho spodku tabulky, ale hlavně díky tomu, že máme teď i 5 výher a 5 remíz, tak jsme kousíček od záchrany. Máme to vyrovnané s Crystal Palace, no ale ztrácíme pohopohový bod na Bournemouth, se kterým ještě budeme hrát, a taky bodíček na Fulham, se kterým taky ještě budeme hrát, takže tam ta šance je. Navíc v příštím díle nás čeká Crystal Palace, jeden z těch nejzásadnějších zápasů, který můžeme odehrát. A vidíte sami, že třeba ale i na Brentfordu jsou pohopové 4 body, takže i tam je nějaká šance, že těch týmů najednou je tam více. Bavíme se momentálně o tom, že máme v osudí nějakých 5 až 6 týmů, které můžou pro sebe uzurpovat ty 3 místa, dejme tomu, která zajistí záchranu a to je naším cílem, zachránit se v Premier League. Uvidíme zápas s Brightonem, napoví určitě, ten nás čeká potom, Brighton je 11.
takže to bude něco mezi Newcastlem a Southamptonem. Newcastle jsme porazili, ze Southampton jsme rupli, takže kdo ví. No, je tady čas na to vrhnout a začít Evropskou ligou proti Malmö. Vzhledem k tomu, že Malmö je celek, který sestoupil z Ligy mistrů, to znamená musel ve své skupině skončit třetí, tak se rozhodně nevyplatí soupeře podceňovat, ovzlášené s kvalitama našeho týmu, které jsou nevalné. Ale fanoušci ve Zemu věří, že aspoň něco jim udělá radost. Pokud by ve Zemu nějakým způsobem uspěl v Evropské lize, což samotný postup je, a zachránil se v Premier League, tak se to dá hodnotit jako velice úspěšná sezóna určitě. Tady už tady naše sestava, bráně Fabiansky, obrana Johnson, Cresswell, Dawson, Downs, záloha Atnuri, Buriaf, Coventry, Alhaidos a před nimi Kleinheisler a Ali. A je tady první šance Ali a je to gól! Tak to bylo hodně rychle a jednoduché, pátá minuta utkání, West Ham otevírá skóre. No a třeba nám tady to pomůže se dobře naladit na ten zápas s Brightonem, který v tomhle díle je naprosto stěžejní. Ale jednoduchý náběh Aliho mezi obránce a je to velice snadná branka. Musíme si dát pozor, protože třeba ve skupině s Dynamem Záhřeb jsme v pohodě vyhráli první zápas venku, ale potom jsme rupli doma asi 6-1, takže nesmíme zapomnout, že to je dvojutkání. No a teď první šance Malmö. Fabiansky zasahoval, bylo to takové trošku zvláštní, ale chytil. Teď tady propadla obrana, tady Alhaidos, který posílá balon ještě před bránu, ale těsně. To nevyšlo, tak ještě jeden pokus Alhaidose. A zákrok Larssona. Nic moc se v tom zápase neděje, ale teď jsme vyprodukovali docela zajímavé příležitosti. Teď ještě rohový kop Cresswella. A zajímavý pokus. Teď je tady dobrý balon na Kleinheislera, který ho dobře přebírá. Vypálí a ještě hodně zaměstnal gólmana Malmö. To byla nebezpečná rána. Rohový kop, který předtím byl nebezpečný, ale teď už tolik ne. Nicméně možná ještě zblokovaná střela, ale ještě pokračujeme. Ale opět je to zblokované. Nicméně rozhodně máme více ze hry my. Malmö mělo jednu jedinou šanci. Teď tady Kleinheisler dobře přibírá balon do protipohybu obránce a dává druhý gol ve Zemu. Laszlo Kleinheisler. A West Ham vede nad Malmö 2-0. Kéž by nám to takhle pálilo i v lize, jako nám to pálí v evropské lize. Teď máme asi 15 minut kombinovalo na naší polovině a neudělalo z toho nic a místo toho tady máme šanci my na break. To chtělo možná středu, ale je to ještě lepší. Coventry. Opravdu to bylo snad 15 minut, kdy máme se snažilo kombinovat, ale my jsme nepustili k ničemu. A místo tohohle break, tady jsem měl s Kleinheislerem možná střílet, ale nakonec je tam se bylo Coventry.
a dává třetí gól. Tak to je skvěle rozjeté. Dobře zavezl balon Creswell. Opět dobré přebrání. Další pěkná přidávka. Šance! Tak to je neuvěřitelné. West Ham vyhrál, máme 4-0. Tohle byl Atnuri. Tam to výborně celé začal Aaron Creswell. Potom Ali prozíravě přihrál Atnurimu a ten se soustředil hlavně na to, aby to byl vysoký balon dost na to, aby tam na každý doskočil. No a je tady šance na další breakovou situaci. Alhajdos výborně to udělal, další šance. Je to 5-0, tak to je neuvěřitelná situace. Ali, tady je strašně vidět ten výkonnostní rozdíl mezi anglickou Premier League a tady těma soutěžema, jako je třeba právě švédská. Protože i tým z chvostu tabulky anglické Premier League takhle debakluje švédské Malmö. Ale je pravda, že Malmö to hodně otevřelo, my chodíme do breaku a je to strašlivě jednoduché. Další skvělá přihrávka! A teď vynikající zákrok brankáře, to bylo Coventry, kdo mohl rozšířit svůj gólový účet v dnešním zápase. Jinak je připraveno pětinásobné střídání, nemá smysl, abych dál trápil některé hráče, nechám jim odpočnout. Čeká nás mega důležitý zápas, který právě vidíte v infografice proti Brightonu. Ten je pro nás mnohem důležitější než toto. Ale ještě než ke střídání dojde, máme ještě další příležitost. Ale přišel balon. No a teď dobrý zákrok Fabianského, nakonec to vypadá, ale že zakončení bylo provedeno z offsideu. Další náběh. Tady tentokrát od Dubeko, nový forward na hřišti, který minul bránu. Teď jsme ve dvou nebo třech napadajících hledech dokázali získat míč. Ale nakonec jsme z toho nevykouzeli střel, já už to tak nevytahuju. Není úplně důvod. Moc pěkné prodloužení balónu. Tady se zbíhá Rochas, který se nechá doplnit, ale tohle to je jednoznačný faul. Rozhodčí to úplně ignoruje. Ale mě se rozbrnil ovladač jak nevím co. A tady je mladičký Rux. Který má hodnocení asi 52 nebo kolik. To je dobrý balón. A je to gól. Ačkoliv to bude asi z offsideu. Tak Mipul si neužije gólovou radost. Rozhodčí je nekompromisní. Tady Ruk ztratil tím soubem. No opravdu, Mipul si to nepohlídal, je to offside. No a je to konec. Nejenom, že jsme vyhráli naprosto dominantním způsobem, ale i čisté konto je důležité pro sebevědomí našich hráčů. Takže i toto se velmi povedlo a myslím si, že nemá ani smysl ten druhý zápas hrát. To už si jenom odsimulujeme, tady je založeno na postup. A budeme se věnovat spíše lize. Nevidím důvod, proč bychom tu odvetu měli zbytečně si s ní zdržovat. Statistiky utkání byly naprosto jasně. Na střeli jsme vyhráli 14-3, očekávané góly prakticky 4-1, když to řeknu takto. Ale my jsme byli velice efektivní v tom prvním poločase, tam jsme měli vlastně nějakých 6 střel, nebo 5 střel, kde jsme z toho 4 góly, potom už jsme šance neprměňovali, ale myslím si velice solidní výkon a 5-0 z Malmö. To není něco, co by se nám tady stávalo úplně každý díl. Co je pro nás daleko zásadnější, je utkání s Brightonem, protože už jsou odehrána některá utkání toho 26. kola. A jak vidíte sami, tak jak Crystal Palace, tak Bournemouth si bodově nepolepšili, prohráli své zápasy. Konkrétně Crystal Palace prohrálo s Newcastlem 3-1 a Bournemouth s Leedsem 1-0. Znamená to, že se nám tady naskýtá příležitost v případě vítězství se podruhé v této sezóně dostat z těch sestupových vod. Byli jsme tam jeden zápas mimo ty sestupové vody a teď máme šanci proti Brightonu. Opravdu Brighton jsme už jednou porazili, sice 10., ale už jsme zvládli jednou nad ním vyhrát. Tak proč to nezvládnout i po druhý? A říkám, odvetu Evropské ligy nebudeme hrát, to nemá smysl.
Za stavu 5-0 se radši potom přesuneme na zápas s Manchester United, který nás čeká, který je třetí, takže tam se bude očekávat nedaj. Takže pojďme všechno vložit do toho utkání s Brightonem. Je to tady další zásadní utkání, do kterého vstupujeme. Brighton Hove Albion přijíždí a my ho potřebujeme porazit. Hodně by nám to zase pomohlo. Sestava, co tam změnili, Aleš Matějů dneska hraje v základu, protože Johnson je unavený. A taky nehraje, Atnuri hraje Rochas. To jsou dvě zásadní změny v sestavě. Takhle vypadá naše rozestavení. Jdeme na to. Tohle je moc dobrý balón a tohle taky. Tady je Coventry, který ještě zasekává. A dobře zasekl. Udržel míč, ale bohužel. Tady vidíte, že máme nejhorší domácí bilanci. V domácím prostředí jsme dokázali hrát jeden jediný zápas. Připsal si 4 remízy a 7 porážek. Vlastně zbylé 4 výhry byly venku, takže doma se nám příliš nedaří. Což je docela zajímavá statistika, ale tohle je opět dobrý balon do náběhu. Tohle taky, tohle je šance pro Aliho, který totálně selhal v zakončení. Tohle se Alimu často nestává. Ale teď chyba v rozehrávce Ali. Gól! Neuvěřitelná chyba brankáře. Ali vystihl úmysl, když jsem se bál, že to golman ještě chytí. Tak nechytl, Ali dává gól ve Denver 1-0. Tady ono chvilku trvalo, než si to Ali srovnal a bylo to teda těsné. Ale Ali nezahálal, vypadlo, co nejdřív to šlo. A i když to, no to bylo teda o kousek. A rovnou chyba v rozehrávce Brightonu, takže je tady Kleinheisler, který to dělá dobře. Nakonec to neklaplo, ale trošku zmatky v řadách Brightonu. O, teď nebezpečný balón za obranu a je srovnáno. Vůbec poprvé se Brighton dostal do nějaké kombinace a dává z toho hned gól. Tak to je obrovská škoda. Vedli jsme 1-0, Brighton dělal chyby, ale tady nějakým způsobem Downs tam nepohlídal svého hráče, Mitrovic mu pláchl a ani Fabiánsky to nezachránil. Takže je srovnáno, tak to jsme se moc dlouho zvedení neradovali. Ale opět napadání přináší ovoce, i tady další příležitost, šance a neskutečný zákrok Sancheze, ale neskutečný. Dobrá práce, gól! Dobrá práce po zahraném rohovém kopu a je to Karim, podle mě, který dal tu branku. Tady ještě dobrý zisk balonu od Dosna. Výborně Karim prostrčil balon kolem protihráče nebo skrz protihráče mezi nohama. A ještě dokázal precizně zakončit, takže Sanchez ten balon nedosáhl a West Ham opět vede. Oni ten první zápas s Brightonem byl velká divočina, vy z toho bohužel neviděli, protože se mi to nenahrálo. Respektive takhle, nahrálo, ale já jsem to video omylem smazal. Byla to naše první výhra, nebo vlastně druhá výhra v sezóně. V té době, na sklonku poloviny sezóny, že to video podařilo smazat nevratně, s kombinací shift delete, od té doby už to takhle nedělám, radši. Radši, když mažu videa, tak nejdřív do koše a pak teda permanentně.
Ale to bylo hodně divoké utkání, bylo tam spoustu zvratů, spoustu gólů a teď to vypadá, že to opět bude hodně veselé. A je tady další šance Brightonu a tohle bylo na Kleinheistera, který ho zpracuje a vypálí. Mine bránu, škoda, další pěkná akce. Dobré zpracování, ale možná to chtělo větší klid, abych zachoval, že tam bylo Rochas zbíhající. Možná to nechtělo střílet. A je srovnáno. Tak to je neuvěřitelné, vždycky, když dáme gol, tak Brighton přijde z protiakcí a srovná. Teď tam plave bazén v bráně, frér, ale nejdřív tady Matěj netrefil skluz. A pak jsem myslel, že přijde přihrávka, tak jsem to s Downcem hlídal, ale místo toho přišla neskutečná rána. Tohle Fabianský mohl chytit, to se na mě nezlobte, tohle měl Fabianský mít. Já jsem schválně hlídal přihrávku. Je to škoda, protože Brighton ty goly dává hrozně snadno. Dostal se prakticky, jsme ho pustili do poupových dvou šancí a Brighton z toho dal dva góly, což se nám poslední dobou v našich kariérách děje docela často, že soupeři z ničeho dávají spoustu gólů. Teď to vypadalo nebezpečně, ale nakonec jsme se z toho dokázali dostat a je z toho další strašně nebezpečná šance a tady je, ale to je pozice pro něj a je to 3-2, to je divočina, panečku. A West Ham po třetí utkání vede. Ale tam byl trestu hodně osamocený, tohle nemůže obrana Brightonu dělat. Já mám pocit, že ten první zápas skončil taky 4-3 nebo něco takového, pak se můžeme podívat. Ale máme na to v tomhle zápase. No ale pojďte se, jak je ta obrana Brightonu otevřená. Jdeme znovu kupředu, ale ve spoustu lidech. A teď jsem to promrhal, já jsem nevěděl, jestli mám přidat nebo vystřelit, ale celkově ta obrana Brightonu je rozevřená neskutečným způsobem, je tam spoustu prostoru a okének. A bude to čím dál tím lepší, pokud chvilku taky udržíme vedení. Vypadá to, že bychom to mohli udržet už do konce poločasu. Zatím jsme sice vedli už třikrát, ale ani jsme si to moc neužili. A teď už to asi zvládneme do konce půle. Je to tak, takže vedeme po 45 minutách 3-2. Tady to mi hodně připomíná poslední díly spícího obra, pověděl se na to, my vedeme na střeli 10-2. Ale prostě Brighton dal z těch dvou gólů dva góly. To se mi teď děje furt ve FIFA, že naši soupeři jsou naprosto brutálně efektivní zakončování. Nemají moc šancí, ale dávají ze všeho prostě góly. A děje se mi to teď fakt všude. Poslední děry spícího obra, kdy jsem z 10 střel dostal 10 gólů, byl jako hodně brutální. Creswell získal balón a postupuje kupředu. Tohle nevyšlo. Creswell se dožaduje faulu, ale ten píská není, takže je potřeba hrát dál. Co se naštěstí podařilo, ale no tak, Aleš Matějů. Opět relativně dost prostoru, relativně snadno se dostáváme za tu záložní řadu. To fakt není absolutně žádný problém, a ale škoda té přihrávky. A teď se mi nedaří ten balon získat, už několikrát jsem tam byl, už jsem to prostě měl, ale stejně se hráčům Brightonu podařilo po třetí vystřelit na bránu. A dá z toho třetí gól, tady Rochas odpadl za souboj, tady se to odkreslilo a odrazilo. Tady to nakonec vykombinovali a zase to byl Downs, který tam propadl. A Mitrovic si ho si to před Fabianským a dává gól. Ze všeho dávají prostě soupeři góly, ze všeho. To je nestandardně zahraná standardka, Rochas vypálí! Dobrá rána, Sanchez chytá. Teď to udělal dobře Rochas. I Ali posílá balon na Kleinheislera, ten uvolňuje na straně nabíhajícího spoluhráče, ale přihrávka na Kleinheislera nebyla přesná. Ale vypadá to, že bychom ještě mohli ten balon získat. Tak nakonec zvláštní hlavička, spíš faul, ale rozhodčí nic. A teď tady Aleš Matějů propadá. No a pozor, tady je tady nějak moc hráčů Brightonu a Fabianský chytá.
tyčka. Rohový kop Brightonu, po kterém se Brighton ještě dostal k jednomu zakončení a zachráněná zbraková konstrukce. Teď se karta trošku obrací, teď Brighton je lepší. Naopak my jsme pod tlakem, ale jsme schopni si úplně připravit takové ty příležitosti jako v prvním poločase. Tak možná teď se nám otevřelo okénko. Ale nedostáváme se teď za obranu tak snadno, jako jsme se dostávali v prvním poločase. A naopak Brighton přepnul a padá to nedobře. Nakonec ale dobrá práce Cresswella. Tady je Rochas. Tohle to je být balon. Tohle je dobré. Tohle je moc dobré. Přihrát? Ne, přihrát. Teď přihrát. Ne, to je offside. To je offside. Do prčic. V momentě, kdy jsem se rozhodl, tak nakonec ale neuhlídal pozici. Už jsem přemýšlel, že budu střílet nakonec. Ale potom se tam ten prostor uvolnil. Teď. O kousíček. Teď hrozně propadáme. Downs tam, no to je neuvěřitelné. Takhle smolný gól a Brighton otáčí zápas na 4-3. To se není pravda. Takováhle smolná branka, ten Downs vůbec nestíhá. A tady zblokovaná šmudla Cresswellem, ale tím, jak to bylo zblokované, to ani nebylo zblokované, to byla prostě, to byl prostě vykopnutý krtek. A Brighton otáčí tady ten zápas, i když jsme třikrát vedli. Situace na hřišti se úplně otočila, najednou Brighton narostly křídla, naši hráči už nemůžou, je to na nich vidět. Už nestíhají, někteří z nich už vůbec nemají ani sílu. A Brighton je na koni a nedává další gól naštěstí. Ale máme poupových 10 minut do konce a my se nejsme schopni teď vůbec zkonsolidovat. Nejsme schopni si připravit nějakou příležitost. Karta se úplně obrátila, možná teď. Ne, bohužel. Je nakonec ještě dobrý se z balonu, ale kolem Rocha se ten balon prošel, Rocha si ani nevšimnul. Už je tady nastavený čas a vidíte, jak Dawes nestíhá, Matěj nestíhá a je to 5-3. Bohužel. Totální zápas, blbec zase, v druhém poločase to všechno dosralo. Zápas, který jsme měli pod kontrolou, mohli jsme ho několikrát rozhodnout. Po prvním poločase jsme byli jasně lepší, ale prostě ten tým už odešel fyzicky. Fabiansky ten by dneska nechytl ani rýmu. Bohužel je to konec. Zápas, který jsme měli jednoznačně vyhrát, tak prohráváme 5-3. A nevím, co se s Wi-Fou děje po tom posledním updateu, ale opravdu od posledního updateu, který vyšel včera, tak opravdu dostávám tolik gólů, že to je neuvěřitelné. Je to fakt co střela to gól. Je to vidět sami, na střed jsme vyhráli 11-8, z toho do brány se trefil Brighton 6x, dal z toho 5 gólů. Opravdu, včera vyšel update, pro ty, co to sledují s přednostním přístupem, tak včera je 30. listopadu vyšel update. Od té doby já jsem natočil 3 videa, 2 spící obry a teďko jeden bankrot a pojďte se na to. To je prostě opravdu, co střela to gól? Bohužel absolutně nezasloužená porážka, tenhle ten zápas jsme prostě měli vyhrát, byli jsme lepší. Takže stále zůstáváme 19. Navíc Nottingham Forest evidentně remizoval, tomu tam přibyl bodíček, ano, s Wolverhamptem 1-1, ale to je relativně nepodstatný. Podstatný je to, že nás teď čeká docela náročný program, máme tam vlastně hnedka zápas Evropské ligy, nám se ta Evropská liga vlastně jako vůbec nehodí, jak máme jakoby špatný tým, tak potřebujeme kondičku, takže já tady postavím náhradníky, odsimulujeme si to a půjdeme na zápas s Manchester United. Musíme to nějak poskládat, aby ten tým si odpočinul, protože jsou hráči, kteří fakt jako nemůže hrát určitě, ale toho potřebujeme mít fit. Atnuriho bych taky měl radši fit. Cresswella taky budu mít radši fit než Aleše Matěju. Coventryho potřebuje mít fit. A tam reálně nemám koho postavit, prostě Budiafa potřebuje mít fit. Kleinheisler potřebuje mít fit. Ono ve finále i toho Dawsona, prostě jaké je.
Dáme tam prostě náhradníky. Máme ještě nějaký, máme. A odsimulujeme to, uvidíme, jak to dopadne. Je mi to opravdu v podstatě jedno. Pokud to zvládneme, bude to fajn. 3-2 jsme prohráli, to znamená celkově vítězíme 7-3. I s náhradníkama, to je super, nebo super. Prostě postupujeme do osmifinále Evropské ligy. No jak vidíte sami v té infografice, budeme hrát s Bragou. To není úplně nejhorší los, určitě tam máme, určitě tam byly těžší týmy v osudí. Tak už to ukažte tady. Jinak tady hraje ještě Sparta pořád, hnedka první zápas s Fenerbahce. Sparta se dostala do osmifinále Evropské ligy, to je velký úspěch. No a my hrajeme ten poslední zápas West Ham Braga. No teď nás čeká něco mnohem důležitějšího a to je utkání s Manchester United. Tady od toho si body neslibuju, nicméně pokud překapíme, bude to jenom dobře. No a zatím Nottingham Forest prohrál, ale my potřebujeme hlavně, aby ztratil Bournemouth nebo aby ztratil třeba Fulham, Crystal Palace a podobně. Protože s Crystal Palace hrajeme my příští utkání a nutně potřebujeme vyhrát. Takže jdeme na to. Přesouváme se tady na Old Trafford, kde nás čeká domácí United, který momentálně figuruje na třetím místě v lize. Takže se mu vede o trošku líp než nám. Hraje v plný palbě, koukám. Vidíme Cristiano Ronaldo, vidíme Sancha. Vidíme Bruna Fernandese. Takže to bude sranda. To bude velká sranda. No rozhodčí píská faul, je to minimálně podezřelý tady to písknout, ale míč se staví Ronaldo a dost často dostávám góly, takže to udělám také, tam pošlu jednoho hráče, ať to ještě tak vyhlavičkuje. A nakonec to stečovala Zek, tak dobrý. No a Sancho to překombinovala, tady je Atnuri, který je ale úplně sám, nepodporovaný nějak extra. No ale nakonec se to podařilo docela zajímavě prokombinovat, ne, to mělo být na Aliho, nicméně rána z dálky zblokovaná, budeme s tam mít druhový kop, to je vlastně ještě docela úspěch. Nebudeme, WTF. Střela z dálky, takový propagační pokus na De Gea, ale myslím si, že to vlastně byla možná i první střela v zápase. Od obou týmů. Takový pokus překvapit, který se nepovedl, ale zatím se držíme obstojně, nechci to zakřiknout. Ale tady je balón, Aliho, a tam je propad v defenzivě! A De Gea to skvěle vystihl. Zatím se jedná o vrcholně nezajímavé utkání, ale možná teď by z toho mohlo být něco zajímavějšího. Tohle to je šance! Ale bylo to zblokované. O, Alhaj dostal má plný kecky teda. Škoda, ale zatím sice United drží balón a všechno. Zase to není roh! Si děláš prču ze mě, už ne? Pokud by měla existovat nějakým způsobem reklama na nudu, tak je to tohleto utkání. Vidíte sami, že střeli na střele to 4-3 pro United, ale United ani jednou netrefili bránu, my jednou, ale o té střele by se asi dalo jako debatovat, jak strašně nebezpečná byla. Nicméně držení míče 62-38 pro United, ale United z toho ještě neohrozili Fabianskýho. A já se trošku bojím, že to dopadne tak, že prostě přijde nějaká jedna střela, bude z ní golem pro nám 1-0. Mě by to vlastně překvapilo, ale budeme bojovat dál. Dobré předesení hry na druhou stranu, když už se United vlastně stahovali na všechny naše hráče. No a škoda, že tahle přihrávka neprošla. No a tohle to je šance! Zblokovaná rána!
Další pokus do třetice vyslat Aliho. Ale Ali se tam takrát dostává! Ale zase byl proti dvěma obráncům a nakonec jeden byl úspěšný. Teď jsme ještě dokázali ubojovat balon nějakým zázrakem. Tady opět Ali. Dobře, Kleinheisler, ale to nemělo být na Kleinheisler. Rochas! Kleinheisler! Zblokovaná rána! Ještě jedna šance, to je dobré, Rochas! Gól! Gól! Vezem vede 1-0 na Old Traffordu! Teď jsme měli fázi asi 10 minut, kdy se nám dařilo sbírat balony a chodit do takovýhle akcí. Ale až tahle byla úspěšná, výborná průniková přihrávka od Aliho. A Rochas, který vystřídal Alhajdu se v poločase. Prostřel De Gea a otevírá skóre tohleto utkání. No a teď je otevřený prostor. Kleinheisler! Gól! To není možný! West Ham vede 2-0 na United. Neskutečné! De Gea po druhé kapitule, navíc to bylo hodně ze štěstím, tady ta přihrávka byla původně na Coventryho, ale ten od toho balonu couvnul, ačkoliv byl lepší pozici jak Kleinheisler a Kleinheisler dokázal z jednoho kroku vypálit a prostřelit De Geou, tak to je fantazie. Aktuální vývoj nám dal na kopačky klid. Coventry přihrává, tady to je šance, střela z dálky! Olala! Tak tohle to je nejkrásnější branka letošní sezony z naší strany Atnury! To vybombil a prostřel De Geu! 3-0! Ne! Tyčka! Takže ale ani tohle to nebude střela mezi tři tyče ze strany Manchester United, ale obrovská šance najednou a tyč, která nás zachránila. A dlouhý balon na Aliho, který už tentokrát prochází, Ali! Skvělý zákrok De Gea, Rochas! Ou, ten balon netrefil bránu! Nicméně ještě pokročujeme v tlaku a fanoušci United už bučí na svůj tým, ani se jim nedivím, protože je tu 10 minut do konce a United šokující výsledek 3-0 pro West Ham. A United ještě nevystřeluje na bránu. Možná teď. Vedle. A první střela na bránu. Fabianski chytá a bude z toho roh. Tak tohle byla, přátelé, první střela. Nebyla nějak nebezpečná. Ale reálně první zakončení Manchester United v dnešním zápase. A teď, dobré, to Fabianski má balón a rozhodně nebude s jeho rozehráním nějak extra spěchat, ba naopak, hodně dlouho ho podrží, kopne ho úplně na druhou stranu. Rochas skvěle. Skvěle sehrané. Není důvod, abychom se kamkoliv hnali. Tak to už tak se nevyšlo. Ale je to o tři branky. Tohle je fenomenální. Rozhodčí už píský konec. Je to tam! Naprostý šok tady v té sezóně. Po tom, co jsme nezaslouženě prohráli s Brightonem 5-3. Senzačně porážíme a zaslouženě porážíme Manchester United venku 3-0. Neuvěřitelná situace, přátelé. Takže opravdu United nakonec pohopoval dvě zakončení na bránu, asi se mu nějaká střela ještě počítala, možná ta tyč, nevím, ale tyč se správně nemá počítat mezi střely na bránu. Nicméně vidíte sami, že očekávané góly jsou 1,1, ono, my jsme nebyli nějak extra to, ale pět střel jsme na bránu poslali, dvě z nich byly nic moc, ale tři skončily v síti a my porážíme United 3-0. Já si teda připomenu, 62. minuta,
Tady Rochas, který dostal skvělou přihrávku a prostřelil De Gea, to bylo v 62. minutě. Moc pěkná akce Coventry, ale skvěle na Rochase, který si zaběhl a dal svůj první gól, přátelé, ve West Hamu. Je to asi jeho 7. nebo 8. zápas. Byl to jeho první gól. Potom v 68. minutě úplně volný Klein Heisler. Neměl to jednoduché, ale dokázal si fantasticky poradit se zakončením a zvýšil už na 2-0. To už se začalo stejnou pomalinko vyprazňovat. Tady po tom gólu, protože to už byla sama o sebe skutečná senzace. No a potom přišel neskutečný okamžik Atnuriho, který spoza velkého vápna, takhle, nebyla to žádná pumelice, ale ten balon padal a přeletěl De Gea a byl z toho krásný gól. Nebylo to žádná dělovka, ale prostě to bylo skvěle umístěné, 3-0. A tady je asi jediná velká šance United, Sancho hlavičkoval a minul bránu. No nejzásadnější je, co to udělalo s tabulkou. Ono ne všechny týmy mají odehraná svá kola. Ono to tam je rozhozený kvůli evropským pohárům, takže my máme to malinko posunutý, hrajeme ty zápasy dřív. Ale pro nás je podstatný, že jsme se oficiálně dostali před Fulham, který má stejně zápasu jako my, a Nottingham Forest má taky stejně zápasu jako my. To znamená, teoreticky se před nás může dostat Bournemouth a Crystal Palace, ale zatím jsme po druhé v této kariéře mimo sestupové vody. Uvidíme, ještě jak dopadne zápas našich soupeřů, ale v příštím díle hnedka začneme zásadní utkání proti Crystal Palace. A to může být opravdu brutální dopady. Navíc se blíží nezadržitelný konec sezóny. Opravdu je to na spadnutí. V příštím díle by nás tady měl čekat Crystal Palace a Braga. Uvidíme, jak se to vyvine. No a potom taky Bournemouth, takže dva naprosto zásadní zápasy v udržení. Tady ten měsíc březen bude pro nás hodně zásadní. Pak je tam Brentford, taky určitě důležitý zápas. No a pak těžký mače. Tottenham, City, Chelsea, Liverpool, Leicester. Musíme teď nahnat body, protože to vrcholí, přátelé. Za předpokladu, že bychom třeba s Bragou vypadli, tak nás čeká prakticky jeden, dva, tři, čtyři. Čtyři díly. Záleží na evropské lize, ale bankrot se nezatržitelně blíží ke konci a ke svému rozuzlení. Přátelé, to bude pro dnešní díl všechno. Pokud se vám video líbilo, nepomeňte dát like, taky odebírat můj kanál, psát komentáře, povolit si oznámení, kupovat permanentky. No a já se na vás budu těšit na Instagram, sledujte Instagram. A já se budu těšit u dalšího videa. Mějte se moc fajn, hezký den, ať se vám daří a u dalšího videa nebo na streamu. Ahoj.